Tady, protože oni mě naprosto vyrazili dech, protože já jsem tady během toho svého vystoupení mluvil o tom, že moc nemám v lásce takový ty revivalové kapely a tak dále a tak dále. Tak jsem, a teď to trošku beru zpět, protože tohle je naprosto ojedinělý zjev, že oni tady hrajou hudbu velmi blízkou mému srdci, to znamená Phil Collins, Genesis. A je to docela odvážné, protože je to poměrně složitá hudba a není to taková juchanda na takový ty tancovačky. Ležku neboj, ono to přijde. Ale to je jedno, vy jste projevili strašný vkus a hlavně, věřte mě, oni hrajou všichni strašně dobře. To je kapela Žemen, takže já vám děkuju. Jirko, díky. Já vám děkuju. To má volové prsty, vole, teďka, rozumíš, jo? Takže děkuju, děkuju klukům, že jsem si s nima vlastně mohl zaspívat. A hlavně za to, že mě fakt vyrazili dech. Ta kapela je skvělá, tak si ji važte, že tady takovouhle partu muzikantů máte. Děkuju. Děkujem tobě, že jsi přijel mezi nás a přijď příště. Ahoj, ahoj, děkuji. Cvak. Tak a teď už je to ode mě opravdu pro dnešek všechno. Mějte se moc hezky a moc hezky.
Chloe de Word of Life. Prse. Vláďo, ještě malinko víc, mě přidej Miloše sem. No. Prse, dobrý. Tak ještě jednou děkujem za poklonu od Leška a je to pašák. Na jeho roky kurva vypadá líp než já, ty vole. Thank you.